Po sbírání vajíček všichni v apartmánu utuhli, kromě mě, Mikey, Melanie i podobnou Misty. Dejte mi vědět, jak vy jste prožili Velikonoce, jestli se vám povedli mazance, beránci, a jaký byl počasí. Dám opět bramburky, trochu mrkvičky. Hovězí mám v pomalém hrnci. Přidala jsem k němu ještě i brokolici. Musím vytrhat takhle obočí. Já lezu ze sprchy. Dneska máme středu. Melonka je teda opět ve školkovém procesu. Dneska druhý den. První den si řekla, že chce jít s taťkou. A prý jenom tak jako zasazela, než se podepsal. A v pohodě. Dneska teda mi kňourala o něco víc, vůbec se jí tam nechtělo. Ale než jsem se podepsala, tak jsem taky slyšela, že brek ustal. Že takže po těch velikonočních prázdninách, více jak týdenních, se trošku jako zase zajíždíme znova. Každopádně já jsem si teď dala 30 minut kardio, lezu ze sprchy, potřebuji si už nutně vytrhat obočí. Dala jsem teda vařit. Tohle miluju, ty pomocníky v té kuchyni, fakt já na ten pomalej hrnec rýžová, protože ráno už jsem dělala čerstvou rýži. Než jsme dorazili z pláže, já na to nedám dopustit, já prostě to tam takhle nahážu. Můžu vlastně u toho dělat další věci, co potřebuji. Prostě je to takovej multitasking. Já vím, že třeba někdo, kdo miluje vařit, tak si užívá ten proces. Já si to úplně neužívám, takže mám tyhle ty cesty a pomocníky. Když jednou za čas opravdu si užívám třeba, že s Melonkou pečeme, nebo že to máme jako zábavu, tak je to něco jiného. Ale když takhle v týdnu u toho chci za ty 3 hodinky stihnout co nejvíce věcí a ještě si zatrénovat, tak to prostě takhle využívám ty pomocníky. Čas neskutečně letí, speciálně když nemáme doma děti, že jo, ženský. Odpověděla jsem na všechny komentáře pod videem druhý týden školky. Děkuju moc za podporu, holky, fakt mám tady, já to říkám často, ale je to pravda. Mám tady sice málo odběratelů, ale skvělou skupinu. A já mažu teda pro Melanie do školky, je 11. Mama! Už běžím, tady jenom na motivaci ukazuju mým ženám opečený brambory, mrkev na bylinkách, olivovým oleji. Hovězí libový masíčko mletý s brokolicí. Dnešní ráno, dneska máme už čtvrtek, se Melonce do školky teda vůbec nechtělo. Takový ty jako, ne žádný sen, že by se tady řezala vozem, to vůbec ne, ale takový ty zdržovačky jako se snídaní a třikrát jít za tatínkem do posilovny, jo, a ještě tohle a tamhle to a přidat rejžičku a prostě strašně všechno zdržovala a já zrovna potřebuju v 9 jako mít klid na telefonní hovor, takže jsem chtěla stihnout jí tam hodit a v klidu se vrátit zpátky. Nakonec vyžádala, nebo už se to teda stalo po druhý, že když je takhle jako den, kdy se jí tam vůbec nechce, tak řekne táta nebo papa a chce, aby jí tam odvezl on. Je taková jako ukňouraná, no, nechce se jí tam teď ráno. Každopádně chtěla zmrzlinku teď po ránu, tak jí musím dojet po tom hovoru koupit zmrzlinku, aby tady na ní čekala, až přijde ze školy a odpočine si, ona většinou ještě spí, tak 2 hoďky, když právě přijde ze školky, proto jí vyzvedáváme jí takhle před tou 12, protože ona většinou jako kolem poledne ještě usne a odpoledne pak máme domluvený maminky a jdeme si hrát a tam teda vemu i Mistinu, protože to budeme mít tak od 4, tak do těch 6, 7, aby jsme byli pak doma zase jako na tu naší večerní rutinu, tak si půjde pohrát. Takže už chtěla jet i teď, protože jsem jí to ráno na pláži řekla, že odpoledne jedeme to, tak už jakože teď, já jsem ti říkala odpoledne po školce. Ale ve školce si myslím, že pak jako už dobrý. A jako je zabavená vždycky pro ní jako učitelka, musí jít jako, že je ta maminka. Takže myslím si, že to jsou takhle jenom ty rána, ty pár minutový, než prostě tam jako vklouzne vždycky do toho kolektivu. Já se jdu připravit na ten telefonní hovor.
Mám to v rámci vlastně toho nějakého svého studia marketingového. A pak půjdu poskládat prádlo. A nás mamka nezacvičí, když jdeš se mnou teda. Počkej, já si ještě mám baterku. To si moc mamka nezacvičí, Melonko, ale je tam někdo? No. Je dobře. Dneska už máme pátek a já jsem nebyla tenhle týden každý den úplně konzistentní s vlogem, ale mám omluvu ženský, protože pracuju na něčem, co bych chtěla pak v budoucnu někdy vypustit, čemu bych se chtěla jakoby víc věnovat. Zároveň si dělám trošku takovej ten online kurz na sociální média, no a samozřejmě mám pořád kolem sebe Melonku, Mistinku a snažím se jim samozřejmě věnovat. Ale tyhle ty dvě hodinky, co dopoledne chodí do školky, tak mi děsně v tom pomáhají. A za to jsem teda ráda. Jsem teď před školkou a jdu pro ní, je pátek, myslím si, že bude nadšená, že teď dva dny do školky nemusí. Nevím proč, ale tento týden po těch Velikonocích prostě si vyžádávala spíš Mikeyho, chodila do školky spíš s Mikeym. Takže já jdu pro ní. Tenhle týden měli jakoby témata zvířátka, takže každý den nosila obrázky, vymalovaný nějaký zvířátko. Já vám pak ukážu na ledničce, máme už nástěnku, nemám už ani magnety různých školkových výtvorů, tak jsem zvědavá, co za zvířátko donese dneska a nebudu se vykecávat, protože ta určitě bude šťastná, že mě uvidí. Tady mají vlastně denní jakoby rozvrh, co jakou hodinu se provádí, jo? Kdy prostě si čtou třeba pohádku, kdy mají jako svačinu a různé jiné aktivity, tak to tady mají takhle časově rozdělený, kdo sem nechodí na celý den, aby třeba věděl, dokdy má zůstat, když ho něco jako víc baví, třeba zpívat nebo tak. Melonka nám tam usnula, na mě ukazuje paní učitelka, nesem jí uspínka, no. Pracujou tady, možná vám tady dělají hřiště, ale když je to takhle vedle školy. Uvidíme. Uvidíme, co tady bude, co tady vyrábí. My teď stojíme na terase vlastně školy, v prvním patře. Takže jsme tady takhle téměř u korun palem. Zoubně pracuje, zastavila. Melonka nám usnula ve školce. Asi unavená teplem. Ona dneska teda brzo stávala v 5:30, viď? Jinak většinou 6:30, teď už to chodí do školky. Hotovo, zastavil. A paní učitelka mi dávala, že usnula na stole. Ty by to tam unavilo dneska. Jo. No, tak jdeme spínka domů. Jdeme spínka. Než ty čekej. Čekej, ty zabijáku. Psí, krásně to neseš, pomocnice. Máme 5 hodin odpoledne. Teplo. Mega. To žhne ještě, viď? Milonka, po spánku jdeme dělat bábovky. Jdeme dělat bábovky. Jsme si odpočinuli. A dneska úplně nepospícháme nijak na večerní rutinu. Zítra není co? Školka? No school tomorrow? No, jo. Jsi ráda? Jsi ráda? A co jdeš teď dělat, Melonko? Bábovky. Bábovky, ano. Tak jdeme na to.
Našli jsme si místečko tady takhle pod stromem, či je tady chláreček. Melanie si poradí s bábovkama a pak půjdeme projít mistínku, jo? Mistínku nemůžu pustit, protože tamhle běhá nějaký bulldog. On tam hází aport. Tak vidíte ho černýho? Tak neběž, nechci, aby se za náma třeba rozeběh nebo tak, no. Lanko, spočítáš mi je, ty pecičky? Spočítáš mi je, kolik jich tam máš? Five jich tam máš? No tak teda. Teda. Takhle rychle jsi to vyfrkla, jo? A další tam dáváš? Jo. Tak ještě spočítej. Ten už jich tam máš? No tak teda. Takhle hodně. Milanko. Tak pojď na to kuřátko, když jsi měla hlad. Nejde to, no. Není to nastartovaný. Tačka. Zastartovaný. Hele. Nespadni, co tam děláš takhle? Úplně dobře jsem si ten obraz nenastavila. No, mají tam záběru víc Melanko prázdného auta než nás. Ale nevadí. Hlavně jestli mě slyšíte, je sobota, my vyrážíme i sobotu ráno, asi 8 hodin, jo, 8.15. My jsme ráno byli samozřejmě venčit, snídaně, dál prádlo, umytý nádobí. Připravila jsem tam ingredience na oběd a teď vyrážíme na nákup, protože já prostě mám po ránu nejvíc energie a je nejmenší teplo, je to jako jakoby příjemný vzduch. Tak chci ten velký nákup, který doufám, že nám vydrží aspoň do středy, udělat teď ráno. Vymila jsem si lednici ráno i poličky jsem tam rychle otřela, takže ano, ňami ňami, jedeme koupit ňami ňami. Takže přijedeme z nákupu, zandám to do lednice, dám do trouby oběd a ráda bych si šla zacvičit. Dneska to vidím, furt přemýšlím, jestli mám se zaměřit na zadek nebo na ramena dneska. No, tak ještě uvidím. A ráda bych dokončila tenhle ten vlog a sestříhala ho, protože tenhle ten týden teda jsem si tam žádný video na YouTube ještě neuploadovala. A nerada bych přestříhla nějakou tu lineu, kterou tam máme zavedenou, videa každou středu, každou neděli. Občas tam mám v plánu dát i třeba nějaký pátek speciální, ale to moc jako nechci hlásat jako pravidlo. Prostě pravidlo chci udržet zatím středa, neděle. A jinak, protože teda už jsou teď velký tepla od Velikonoc, tak bychom se mohli jít vykoupat. I když včera jsem to Melonce nabízela, včera se jí nechtělo, tak uvidíme. Když nepojedeme dneska, tak pojedeme asi určitě zítra. A potom teda, až mi Melonka odpoledne usne, tak bych chtěla zase se věnovat chvilku tomu mýmu kurzu. Včera jsme odstříhali zase mistinku po dvou týdnech. Já mám pocit, že ji stříhám teď pořád, protože vždycky ty dva týdny tak rychle utečou, ale fakt mi tahle
tolik času, opravdu jí mám za 20 minut přistřihlo, vypadá pořád upravená a samozřejmě není úplně takovej hit. Zase úplně na kůži jako nestříhám, jakože bych jí vyholila. Nechávám jí někdy 8, někdy 12 mm, protože jsem četla, že zase psy, který nejsou jakoby, nevím, co na tom pravdy, ale prostě jsem si přečetla takový moudro, tak se toho nějak držím. Že psy, který nejsou jakoby přirozeně úplně jakoby bez srsti, takže ta srst tam zapotřebí je nějaká, protože pro ně to je jakoby ochrana proti sluníčku, že jo, tý kůže, nebo zase proti nějaký zimně, chladnému počasí a tak, že prostě ty chlupy tam mají u každého plemene svoji jako funkci. Nevím, jestli to umím pořádně vysvětlit, ale myslím si, že mě pochopíte, co tím chci říct. Takže zase, že bych jí holila úplně na kůži, to ne, tady to sluníčko je strašně ostrý a ona tu kůžičku má fakt růžovoučkou, takže si myslím, že by jí to úplně strašně sežalo. Takže třeba když ji takhle ve videích vidíte, tak vám přijde furt jakoby stejná, ale na dotek prostě je vidět, že je přistřižená ty chlupy, ale zase říkám, neholím jí úplně prostě na kůži, aby tam furt nějakou tu ochranou vrstvu měla. Přestávám povídat, protože stejně mi do toho vzadu hraje pohádka iPad a přihlásíme se vám teda asi, až budeme vyvalovat doma nákup. Jsme dorazili z nákupu. Oh, jdeme vybalovat. Hned tašky zmrzlinka, viď? Hned tašky zmrzlinka? Tady je zase dětský prášek na praní a on se furt peru jenom dětských. Protože ona má tak citlivou pokožku, viď? Že vždycky, když něco změníme, tak se to na ní docela projeví. Tady zásoba melonkyných čusíků, zase jsem přikoupila, protože ty si u nás nestratí. S melonky pitným režimem nemám problém, fakt jako ta je úplně neuvěřitelně a samozřejmě ji nedávám ten čus takovejhle, ale ředím ho vždycky s vodou, dám jí prostě 1/3 čusu, 2/3 vody, aby zase jsme to trochu limitovali. Koupila jsem na zkoušku tady ty karamelový, nevím, jestli to teda bude chutnat, myslím si, že možná ne, ale líbilo se mi, že to jsou malý rýžový chlebičky, že by to měla prostě jako ty snacky do školy, protože já nevím, co jí mám dávat, jo, banána už mi několikrát přinesla zpátky, hroznový víno taky, to bylo takový věci, co jí. Občas jí dám teda sušenčičku, tady tu malou, ty sní. Ale nechci zase, aby byla pořád jenom na sušenkách. Tady ty už mi taky přestala jíst. Tady ty. Jahůdka a to. Chleba, když bych ji jako namazala, to vůbec. No, tak jako ona nejradši jí rýži, jo. To mám tady nehorázně každý den zásoby rýže. Ale do školky jako, jak jí dávat studenou rýži do mističky, no. To se mi fakt jako nechce. Učím a pak k obědu doma. Tak jako zkouším vymýšlet sok, no. Zkusila jsem koupit taky tady ty čočkový těstoviny zase, že po čase zase zkusím jí dát, ale taky těstoviny, ona jenom klasický a jenom někdy, kolínka. Ale chtěla bych jako, aby měla ve stravě taky dostatek proteinů, že jo. No, čerstvá zelenina se mi tam vůbec nelíbila. Vzala jsem teda aspoň tady ty malý mrkvičky a kukuřici mraženou, že ji pak taky zkusím namíchat s vařenou rýží. Že jsme měli zase změnu, aby jsme nejedli pořád jenom klasickou rýži, takže ji občas takhle s něčím namíchám, třeba s fazolema nebo to, tak teď to zkusím s kukuřicí zase. Mrkvičky. Měli humusy, tak jsem si koupila humus, ty já ráda teda. Kozí síry taky ráda, tak jsem si koupila větší tady balení. Goudu sír.
Mistyně tady paličky uvařit, sobě libovoučky hovězí. Co Melanie taky poslední dobou miluje, jsou párky. Čím více máma snaží dávat dítěti prostě zdravou stravu, tak tím méně se jí to daří, takže já už jsem jako nějak rezignovala jí úplně do toho nutit. Takže když si vyžádá páreček, tak jí ho jako dám, ale snažím se vybírat a kupovat fakt v rámci možností ty, nechci říct ani kvalitní, protože párek snad není žádný kvalitní. No ale prostě v rámci možností, co si já myslím nejkvalitnější, že v tu chvíli v tom obchodě jsou. Takže si vždycky přečtu, kolik je tam soli, jestli jsou z hovězího, preferu hovězí než kuřecí a prostě jaká je tam masová část a tak, no. Takže párečky tady má. Stačí. Stačí, no to je dobře, tak uklidíme do mrazáčku ještě na potom, jo? No a další pro mě důležitý věci, co si vždycky koupím, kvalitní čokoládu, namasání, na nervičky a vajíčka. Koukám, že mi začaly vysávat tady pod oknem. Šli vysávat auto, no tak já dám do trouby oběd a půjdu se zacvičit. Tady ženy ukončím, teď jsem se akorát rozčílila, protože prostě dnešní cvičení rozhodně nebylo v klidu. Furt okolo sebe melonku a člověk prostě se nemůže stoprocentně soustředit, aby na ní něco nespadlo, aby ona někde nespadla. Takže jsem na Majkyho vyletila, že teď nemusí být vysátý auto a tak. A no, prostě možná malinká omluva je, že se mi blíží moje dny, ale dneska prostě moje nálada není úplně pozitivní, tak to nebudu tady na vás přinášet, jenom jsem vám chtěla říct, že taky vždycky pozitivní nejsem. A kort, když teda mi něco nevychází podle plánu. Každopádně, mějte se hezky, aloha z ostrova, já si jdu dát tady poslední sérii výkopů na zadek a jdu domů, protože to nemá dneska dál nějak smysl, nedávám do toho to, co bych chtěla a potřebovala. Tak ahoj a uvidíme se příště. Jo. A připomínám, lajkujte, sdílejte, komentujte, podporujte. Budu moc ráda, když se moje videa budou rozšiřovat dál a když tahleta super komunita, co mi vždycky zlepší náladu, když ji třeba nemám úplně tak dobrou jako dneska, tak když se nám bude ještě víc rozrůstat.